Dnes si, přátelé, budu povídat s krásnou ženou, slavnou ženou, chytrou ženou, zpívající ženou, malující ženou a jistě i milující ženou. To se vám teda přiznám, to není vůbec nic příjemného. Člověku by vlastně udělala radost aspoň nějaká maličkost, která by hyzdila její charakter. Hned by se člověk cítil líp. Ne, nebojte se, zas tak škodolibá nejsem, ale trochu závistivá, jo. Pokaždé, když ji totiž vidím, tak na ní mohu oči nechat. A věřím, že vy na ní necháte uši, když už jsme v rozhlase. Mým dnešním krásným hostem je Iva Kubelková. Posloucháte Blízká setkání a jak jsem slíbila krásnou modelku, krásnou ženu Ivu Kubelkovou, tak už je tady. Ahoj Ivo. Ahoj, já jsem ahoj. Moc ráda, že jsi přišla, že jsem ti vlastně vytrhla z pracovních povinností, protože to je v podstatě na minuty. Ty už jsi od rána pracovala a hned po nás zase budeš. Ale já bych tě správně měla představit jako magistru. Ježíš, vidíš, to seš hodná. Jsi a vlastně ty seš taková jedna z mála, kterou tohle jako napadlo. No, ale nedáváš si to předjméno. Nedávám si to předjméno. No, tak jako takhle na oficialitách, když je to potřeba, tak jo. Vlastně pamatuju si, když jsem ten titul jako získala, když jsem dostudovala, tak jak jsem vlastně odjížděla s takovým neuvěřitelně zvláštním, krásným pocitem, že to je jako jedna z mála věcí, kterou už mi nikdo nikdy neveme. No. To jo. Ale ty jsi studovala sociální a masovou komunikaci. No, média. Co to je? No, masová jako média, prostě mediální komunikace, no. To znamená, že umíš média. Co? Umíš komunikovat s lidmi. To znamená, tak samozřejmě pod tím oborem se skrývá spousta různých věcí, které vlastně při práci v médiích jsou jako nesmírně důležitý. Jo. Takže nejenom, že samozřejmě máš rozhled trošku souvislost, nebo bys měla mít trošku souvislosti, no ale je tam je psychologie, sociologie, všechny tyhle ty věci jako jsou pod tím, protože samozřejmě ta práce v médiích jakýchkoliv má prostě svoje náležitosti a někdy jako jsem, jako občas se mi to fakt hodí, že trošku jako chápu věci v trošku jiných kontextech a nebo si jako uvědomuju ten rozsah těch médií nebo různý prostě samozřejmě cílový skupiny a tak, co člověk vlastně dělá, proč to dělá, jo. A ty jsi teď na druhé straně toho, co jsi vystudovala, co bys dělala, nebo to vlastně patří i k té profesi? Ne, to vlastně patří k té mé profesi. Takže to já bych vlastně měla taky vystudovat. No tak, hele, jestli na to máš čas. No a ty jsi právě to studovala s dvouma dětma. Já jsem to studovala, no. Hodně nudila, to jsme na hodný děti. Ne, já to bylo zvláštní, jsem jako do toho vlastně najednou prostě naskočila, ale vlastně to druhý miminko mi přišlo do toho studia, víš. Takže já jsem Karolínku kojila, do toho jsem prostě dělala magisterskou práci, no. To je neuvěřitelné. No, neuvěřitelné. Jako v tu chvíli jsem si uvědomila, co my ženy opravdu kolikrát jako dokážeme za veletoče. Je pravda, že všichni tě představují jako modelku. Já jsem dneska přemýšlela nad tím, jestli tě mám představovat taky jako modelku, protože už delší dobu jsi vlastně moderátorka, všechno ostatní herečka, zpěvačka. A někde píší právě bývalá modelka, ale jak je to vlastně v té profesi? Protože bývalá modelka znamená, že už nechodíš na těch modelech, ale přeci jen fotíš něco ještě stále. Furt vlastně jsi modelka. No, hele, jako já i takhle, já to mám vlastně sama pro sebe, si to vnímám tak, že ve chvíli, kdy ta profese prostě ti neplní většinu času a tvýho profesního jako času, tak vlastně už bych se jako modelkou nenazývala, přestože občas fotím nějaký kampaně pro nějaký firmy, ale to fotí i lidi, kteří třeba tu profesi vůbec nedělají, jo. Takže prostě pro mě vlastně 90% mýho času je moderování. Já prostě moderuju v televizi, moderuju pořady, moderuju spoustu různých akcí a vlastně to moderování už třeba takových jako 10 let mi vyplňuje většinu mýho času. Takže a taky už mi není 20. No, ale když se takže řekne jako bývalá, tak to zní tak zvláštně. Takže já jsem si říkala, že když budu říkat modelka, že to vůbec nebude vadit. Hele, já to tak jako nechávám na každém. On mě totiž, pokud mě někdo jako zná, tak mě zná prostě od někud vždycky. A takže když mě někdo zná z reklamy na nějakou firmu, tak mě zná jako modelku. Když mě někdo vidí v pořadu jako moderátorku, mě vidí jako moderátorku, je to prostě, je mi to vlastně jedno. A teď, když jsi možná nechtěla nebo rodiče
rodiče to většinou nechtějí, tak v těch šlépích jdou vlastně i tvoje dcerky, nebo jedna tak jako víc, jedna méně možná si to zkouší, jen no, tak, jsou ale ještě hodně. Jsou neuvěřitelně krásný. No ale na ten svět modelek nejsou zase tak jako mladí. No, jakoby nejsou, ale já si trošku myslím, že ta generace teď jejich je taková trošku jiná, oni to mají jako jinak, oni jsou takový jako hrozně cool a hrozně v pohodě. A že jsou jako hezký, vlastně, ale berou to jako automaticky. No, ale vlastně není to jako pro ně priorita. Víš, že ani u jedný necítím, že by měli pocit, že jako my chceme být ty modelky vůbec. Spíš to tak jako, spíš to tak berou jako nějaký zpestření u studia, studujou a tohle. No, chodí samozřejmě jako do školy, takže si to tak jako berou jako zábavu. A já se to snažím i s nima takhle jako nastavovat, aby v tom neviděli úplně úplně jako smysl, no, smysl takovej nějaký, samozřejmě, tak jako všichni rodiče kladu důraz na studium a je mi úplně jasný, že se mi to vymkne. Byla ti někdy krása na obtíž? Někdy bylo ti to tak, většinou to lidi berou, je ta je krásná, ta má krásný život, ale třeba to někdy tak nebylo. No, je tohle hrozně těžký, protože vlastně ve chvíli, kdy já bych připustila tohle otázku, tak bych vlastně připustila, že si to o sobě jako myslím, jo. S čímž já vlastně bojuju celý život, mám s tím problém v tom, že já se jako vnímám úplně jinak, než mě vidí okolí, což asi je normální. To je asi normální. Takže a mám v sobě takový jako hodně, jsem hodně sebekritická, jsem taky jako detailista poměrně dost. A jsem prostě z takového toho, víš, z toho komunismu, jak my jsme všichni takový jako trošku pionýři, že chceme to všechno mít jako, víš, ideální a dobrý a pracovitý jsme a tohle. No tak, takže vlastně já jsem jako, mě může vlastně říkat, kdo chce, co chce. A já jsem pořád nohama na zemi, já jsem jako, ještě jsem jako nikomu neuvěřila, že bych si řekla, tak já jsem teda fakt krásná. Tak to jsem teda, to se teda fakt nestalo. Ale na kurzech se to doporučuje, to takže pojďme si říct, ano, dneska je se mnou Iva Kobelko a zkusíme to obě, já jsem krásná. Ne, ti to nejde, Adel. Tak zatím jsme si několikrát během písničky řekli, že jsme krásní, ale zatím nám to neřekl nikdo ostatní, tak je důležitý, tady nikdo ve studiu není. Ale já bych se hrozně ráda dostala k tvé další profesi, a to je zpívání. Mm. A když pomineme pořad, který se jmenuje Tvoje tvář má známý lásky, kterému se taky ráda dostanu později, protože si za chvilinku pustíme tvoji písničku, tak ty si vydala desku. No to je úplně neuvěřitelný zázrak. No, ne? je to zázrak. Jako teda takhle. Já jsem vydala desku a přišel COVID, spadla klec, takže ta deska už asi 2 roky úplně nová. ale mám z ní obrovskou radost, protože jsme ji udělali s Michalem Pavlíčkem dohromady a vlastně to byla, je to takovej pro mě zase krok, já se teda jako nebojím vlastně vstupovat do jako novejch dveří a myslím si, že to i trošku souvisí s tím, že člověk by se neměl fakt bát v tom životě jako vstupovat do těch výzev, jo, aby někde nestagnoval, že to tak nějak i vnitřně člověka posouvá a samozřejmě člověk se nesmí bát toho, co to sebou přinese, protože mě bylo úplně jasný, že já jako že tě Michal odmítne třeba. To se taky mohl, s tím jsem taky počítala. Naštěstí se to nestalo, ale potom jsem samozřejmě počítala s tím, že jako když někdo jako já, kdo není úplně jako etablovaný v tom, že by byl jako zabedený jako zpěvák a ještě k tomu vlastně ho většinou prostě lidi vnímají jako modelku nebo nějakou moderátorku, tak samozřejmě to přinese určitý předsudky. Mně to bylo úplně jasný. Takže jsem se toho jako nebála. A vlastně jsem si udělala radost a vytvořili jsme prostě album, který Michal udělal komplet muziku a já jsem to album otextovala. Samozřejmě všechny překvapí nejen to, že teda zpíváš, že jsi vydala svoji vlastní desku, ale i 2 věci. A to je spojení Michala Pavlíčka s tebou, protože to je vlastně pro mnoho lidí asi úplně absurdní. On rocker, ty nádherná něžná víla. A ty si poslouchala jeho písničky, že jsi vybrala jeho jako Stromboli, Precedens, Pražský výběr nebo potom nějaké písničky. No, jako pozor, Michal má si samozřejmě tuhle tu rockerskou jako rockerskou stránku, ale on je obrovsky všestranný, že on umí dělat prostě nádherný balady, krásný, prostě něžný věci, on umí vlastně všechno, bych řekla. To je jasně, ale jak ty jako na to jako přišla? No, protože mně se právě líbilo vždycky, mně se vždycky líbila ta jeho tvorba, i když on třeba prostě tvořil věci, které nebyly úplně tak rockový, třeba nebyl to přímo Pražský výběr, udělal prostě kolikrát opravdu věci, písničky, které jsem si říkala, wow, to je prostě hluboký a je to takový, nebylo to úplně
jako na první dobrou, jo. Mně se strašně vlastně líbí to a ta deska naše, kterou jsme udělali, taky není taky úplně není na jako dobrou. Na první dobrou. A to jsme vlastně chtěli oba dva, aby to nebyl takový to jako ten popík po srsti, ale aby to bylo trošku v něčem malinko i náročnější hudebně, protože prostě já to mám ráda, když ty věci jsou takový jako někde třeba i jako hůř uchopitelný a vlastně ten člověk v tom najde něco, co ho jako obohatí. A to jsem vlastně v Michalovi cítila jako potenciál. A to prostě je jedna zvláštní věc. A druhá, ještě zvláštnější věc, že všechny texty si psala ty. No. No, tak to je, tady se říká obecně, že textaři nejsou. A najednou ty přijdeš s takovýma krásnýma textama. Ale já jsem vlastně, to bylo, mě strašně inspirovala ta Michalova muzika. On mi poslal pár nahrávek a mě prostě začaly ty slova jako plynout a vlastně jsem cítila najednou, o čem ta písnička má být a začalo se mi to jako tak nějak jako skládat dohromady a vlastně tam byla taková ta spolupráce s tím Michalem. Já jsem mu to vždycky poslala a on říkal, jo, to je hezký a tak jsem říkala, že on čet už tolik textů. Nejdřív byl ten text, nebo že říkáš, že on ti poslal muziku, jak to muzika, vlastně bylo nejdřív postupně? Byla muzika a potom jsem vlastně na to psala texty, jenom jedna písnička je, že byl nejdřív text a potom on dělal muziku. A dostáváme se k tomu zpívání. No. No a to je teď, proto jsem tě vytrhla z dnešního natáčení, ty točíš pořád, tvoje tvář má známý hlas, ty jsi poměrně dlouho váhala, no. Je to už 9. řada, možná no. Tě už oslovili i dřív. No. Proč, co byl ten důvod? No tak samozřejmě trošku, najednou tam vznikla taková jako malinko víc času, díky tomu, že byl covid a tak jako není tolik těch akcí, takových těch jako živých, toho živého moderování a plesů a tak. Takže na to vzniklo trošku okno. No a tak jsem se najednou říkala, tak to jo, to bude prostě, bude to další výzva, no. A je. A se zpívá opravdu živě, to musíme posluchačům zdůraznit, no, že opravdu ta možnost je jenom jedna jediná. Ano. Stresuje tě to? Ty vypadá, že jsi hodně klidný člověk. No, jsi vystresovaná taky. Jak jedu tím výtahem, tak by se ve mně krve nedořezalo. My teď jsme, myslím, viděli třetí díl v televizi. Ano. A ty už máš za sebou jednoho chlapa, ano. A Lucí Bílou, ano. Zásadně. Dní, ta vzbudila velký rozruch na sociálních sítích, že ty jsi byla neuvěřitelně podobná. No, to se fakt povedlo, no. Ale zvláštní jsem měla prostě vlastně umělou jenom takovou dáseň, jenom tu horní dáseň a jinak nic, jinak je to celý make-up, vlasy a vlastně se to jako vydařilo. A co ti lidi tak psali třeba na těch sociálních sítích? Ne, já musím opravdu říct, že i teda u Lucky, i teďkon vlastně u té Dua Lipy, teďkon toho posledního dílu, že mě lidi opravdu zahrnuli jako obrovskou spoustou pozitivních reakcí. Já jsem z toho byla až jako chvilkama dojatá vlastně. Možná, že je to na jednu stranu taky trošku odreagovali se u toho v dnešní době, jako u toho pořadu. A hrozně mě to jako potěšilo. A co mě třeba těší, že většinou jako ženy strašně moc. A opravdu strašně moc. A to mě hrozně potěšilo. Já mám ráda takovou tu ženskou sounáležitost. Já si jako myslím, že my ženy bychom si měli jako fandit a držet palce a podporovat se. Jo. Takže to mě jako hrozně potěšilo, že vlastně většina, jako chlapi, no, tak to jsem, jo, ale ty ženský mě strašně potěšili, jak psali a teďkom po té Dua Lipě mě pobavili, někteří psali, tak jsem vás včera viděla, zítra začínám cvičit, dala jste mi jako energii a já se do toho fakt pustím, jo, jakože i takhle pozitivně. A s Lucí Bílou si nemluvila, nebyli jste ve spojení. Lucka mi psala. Psala ti? Lucka mi psala, nejdřív mi psala, že se moc těší, když teda zjistila, že jí budu dělat a pak mi psala, že to bylo skvělý, no. Jo, že jsem byla moc šikovná. Já myslím, že jsi byla takový její sen, protože tě vlastně natáhli na skřipec a ty jsi byla úplně stejná, jenom trošku vyšší. Tak to bylo skvělý. Když tam děláš takhle občas ty muže, protože to asi uvidíme v následujících dílech, baví tě to víc, jako vyblbneš se na tom víc, nebo je to těžší? Ne, ale je to zvláštní, jako vlastně v tom chlapovi je mi docela fajn. Je to taková vlastně pro mě, je to něco, do čeho se můžu jako víc opřít, protože na tu ženskou jsem zvyklá. Víš, takže v životě jsem na tu ženskou zvyklá, na to chlapa ne, takže teď v neděli bych měla být Steven Taylor z Aerosmith a to teda byl jako velký voříšek.
Má velkou pusinku. Má velkou pusinku. A když zpíváš takhle pořád, jako hodně vlastně už možná měsíců, často, máš pocit, že si v sobě objevila větší, nevím, rozsah, jiné barvy. Tak samozřejmě, že ten hlas se formuje, to je jako je to sval, takže ten hlas samozřejmě trénuje určitě. A ty barvy každopádně, jo, ty různý vlastně jako polohy toho hlasu, vlastně si člověk objeví ve chvíli, když se snaží někoho napodobovat, tak vlastně teprve pak zjistíš, že tu barvu, tam, že tu barvu tam třeba možná máš, no, nebo že to dokážeš vytvořit v té puse. Myslím, že to určitě dělá velikou radost i Michalovi Pavlíčkovi, až pojedete na turné s vaší deskou, takže bude rád. Když se dostaneme k tomu moderování, samozřejmě to byl nějaký krok asi od toho modelingu přes asi divadlo, bych řekla, že divadlo ano, já jsem nejdřív začala hrát divadle, vlastně Dívčí válku, pak ještě nějaký jiný představení a tohle. A pak přišla nabídka jako první takový jako větší moderování, jako televizní, vlastně mi přišlo ze Sama doma. Já jsem byla dlouho v Sama doma, 7 let. Tam já jsem vlastně moderovala se Stáňou Lekešovou, prostě na to já jako... A to bylo taky živě? To bylo taky živě a to byla jako velká škola, protože tam je opravdu obrovská spousta témat, je to živě. Takže to byla velká škola. No a po těch 7 letech už jsem měla jako pocit, že už jsem všechno řekla. Jo, bylo to taky jako to. A přišla mi nabídka moderovat vlastně tenkrát Top Star magazín na Primě. Pak z toho byly VIP z toho zprávy? Byly, no, nebo nějak no, pak podobně. Jsem šla, pak, ne, pak jsem vlastně přišla do, pak jsem začala dělat Jak se staví sen. A teď jsem vlastně v Showtimeu a Jak se staví sen. Teda. Je rozdíl mezi tím, jestli to přetáčíš, natáčíš, anebo teda živě. No to je velký mluvíš. Rozdíl. No ale když je to třeba Sama doma typ pořadu, tak je to typ jako rozhovoru, kdy je nějaká písnička, něco přečteš si, co bude jako dál, když to ten Showtime vlastně mluvíš adresně k těm divákům. Tam nemám tam žádnou zpětnou vazbu. Není tam čtecí zařízení, asi bych řekla. Někdy jo, dole, nahoře ne, podle toho, do jaký kamery člověk mluví, ale je to jiný. Je to samozřejmě jiný, jako co se týká formy toho moderování. Ten způsob toho mluvení a té moderace musí být trochu jiný, než když vlastně točím třeba Jak se staví sen a povídám si tam s lidmi, že jo, samozřejmě. A Showtime ty vstupy si připravuješ sama? Úplně sama? Ano, já tam přijdu kolem 5. hodiny, napíšu si texty, podívám se, co je za reportáže, pustím si je, třeba některý ty reportáže, bych věděla, o čem to je a napíšu si studia a pak vlastně jdu živě. A to se naučíš? A to se naučím některý. Některý jsou čtecí, některý jsou z paměti. No. No. Jako hele, živák je vždycky adrenalin. No. To jako, na to si prostě nezvykneš, jako to jsem zjistila opravdu po těch, já nevím, opravdu jako 20 letech. Na to si prostě nemáš šanci zvyknout, ale já jsem někde četla takovou zajímavou věc a docela s tím souhlasím. Myslím si, že to jako trošku souvisí s nějakou takovou, s takovým pocitem zodpovědnosti, možná i s určitou jako mírou nějaký inteligence, že člověk vlastně tu trému jako má, že to je jako správně. Jo, že si vlastně uvědomuješ, že jo, že to, se může něco stát. To, a stalo se někdy něco? Buď legračního, nebo něco šíleného. Hele, teď nedávno se mi stalo jako šílená věc. Řekla si něco špatně. Ne, měla jsem, nebylo to úplně v Showtimeu, ale měla jsem vlastně v rámci Showtimeu, dělala se koncert teď pro Ukrajinu, televize Prima dělala, dělala jsem živý vstup do zpráv. Z těch příprav toho koncertu. A bylo to tak, že jsem měla mít nějaký sluchátko v sobě, oni měli zavolat na nějaký telefon jako reporterský a já jsem je měla slyšet a měla jsem si s Evou Perkausovou povídat do toho studia. Takže jsem stála na tom pódiu ve Foru Karlín a koukala jsem někam tam jako do nějaký kamery, která už svítila 30 minut, protože tam zkoušeli a vlastně nic a vůbec nic. Nikdo nezavolal, vůbec nic jsem neslyšela. Nic a najednou se prostě takhle ze spoda, ta produkční, která tam byla, prostě najednou zařvala. Mluv! A já jsem začala prostě mluvit do té kamery a teď jsme měli připravení, že se mě na něco zeptá, třeba 2-3 otázky, tak já jsem tak jako začala mluvit, tak jsem tak jako mluvila a najednou ta kamera zhasla. A já jsem si říkala, no tak mě vypli, tak mě neslyšeli něco. Tak jsem se otočila a říkám, už to nesvítí. Jenže oni mě přepli jenom do jeřábu. Takže už to nesvítí a zase se ozvalo. Mluv! Já jsem zase mluvila. A ono se to pak zase rozsvítilo. Celý jsem to domluvila. No hele, musím ti říct, že
Opravdu jsem si pak dělala legraci, říkám, to byl vstup a la Bridget Jones. Jo, to je ale, a i takové věci se prostě stanou. Jako opravdu to je se snad dohledáme, anebo si myslím, že to je určitě někde v archivu televize Prima a pustí to někde na Silvestra, to se určitě dočkáme. Ale já si říkám možná jednou větou, že vlastně člověk, když to moderuje, vlastně typ pořadu jakoby tohodle bulvárního malinko nebo takového společenského magazínu, tak je trochu hájený. Vlastně mu moc nevrtají jako do toho soukromí. No, ale o Showtime obecně ty nikomu do soukromí moc nevrtá. Tam je opravdu, to je tak jako hezky udělaný a ty reportáže jsou tak jako milé, ty redaktorky jsou tak šikovný a to, že tam opravdu se jde vždycky po tom, o čem si ten člověk chce povídat, o něčem hezkým a strašně často vlastně, spíš mám pocit, že to jako opravdu pomáhá, aby lidi věděli, kde se co hraje, kde jsou jaký premiéry, kde co vydal. Jo, je to opravdu takový jako jeden z mála pořadů, mám pocit, na obrazovkách, který tohle to jako obsáhne a samozřejmě do toho, kdo kde s kým a jak se má, kdo kde porodil a tak jako to, jo, tak to k tomu prostě patří. Lidi baví. Jasně. Jak se staví sen, jsme také zmínili pořad, to je další pořad, který moderuješ, ale teď mám trošku zmatek v těch názvech. Ano. Někde se to jmenuje Postav si sen, někdy Jak se staví sen extra, no, jaký je mezi tím rozdíl? To je samozřejmě, to jenom to má takový jako trošku jiný název, ale je to pořád to samý. Postav si sen byl v době covidu, kdy vlastně jsme hodně zapojovali do toho rodiny, kdy oni sami své pomocí si určitou část jakoby udělali a potom designéři udělali ten zbytek. Jak se staví sen jako takovej, je samozřejmě název už jakoby z minula obecně, a Jak se staví sen extra je jako velký formát, že ty proměny jsou jako opravdu veliký. Jo, že jsou jako opravdu, to jsou prostě skoro milionové proměny vždycky. To je prostě, jsou proměny v řádech jako 800-900 tisíc. Baví tě to pořád? Hele, už to baví, děláš? Mě to, baví, tě baví to. Mě, jako dělám to dlouho. Baví mě to, je to teda extrémně náročný, to natáčení. My začneme v říjnu a končíme v únoru. A jezdíme po celé republice, takže je to náročný, jo. To jako ne, že ne. Vždycky si po té sérii, když to skončí, když to natočím, jak si vždycky říkám, už budu doma. No a pak samozřejmě za půl roku se zase uklidním a vidím, jak je to krásný a jak to lidem pomáhá a jak i vlastně lidem, kteří to sledujou doma, to hrozně pomáhá kolikrát. Nejen, že tam najdou inspiraci, jak, co, kde udělat, přivrtat nebo vybrat, ale hlavně i velmi často si uvědomí, že vlastně ten jejich život není zase tak špatný, že na co si vlastně stěžují. Říkala jsi, že to děláš už dlouho. Změnilo se to nějak v domácnostech? Pozoruješ něco, že to mají lidé jinak zařízené? Posunula se ta doba? Doba se posunula samozřejmě. Jako lidi hodně získávají inspiraci právě, nejen takový z těchto těch pořadů, ale je vidět, že jako dbají na to i, co si kolem sebe, jako jak si to vytvořejí, protože to je hrozně důležitý, to prostředí, v kterém člověk žije. Ale pro mě třeba je to strašně důležitý v tom, že já se opravdu potkávám s různými lidmi, s různými osudy a tak nějak mě to udržuje opravdu jako při zemi v tom, že si uvědomuju, jak se žije v různých koutech republiky, jaký jsou rozdíly mezi tím, jak lidi žijou v městech a třeba na vesnicích a co lidi řeší za problémy a tak nějak mám pocit, že mě to prostě jako udržuje opravdu v takový tý jako rovině toho, že to chápu. A jak dokážeš zvládat ty emoce, protože určitě během toho týdne, nebo jak dlouho jste u těch lidí, se vlastně na ně takhle napojíš, jak říkáš, a potom najednou dojde k té proměně. Já teda musím říct, že jsme to viděli s dcerkou jenom jednou a plakali jsme úplně brutálním způsobem, protože to je jednak tak natočený, ta hudba to samozřejmě podpoří, ale byl to strašně dojemný, asi každý díl je podobně. Jak se udržíš v tu chvíli, to vlastně ustát? No, párkrát se mi to taky nepovedlo, taky se mi stane občas, že se mi prostě nahrnou slzy jako do očí. Ani ne tak úplně u toho konce, ale někdy během toho příběhu, když se s těmi lidmi jako povídám. Ale já se snažím tam vnést to pozitivno. Já se snažím být ten nositel toho nového začátku pro ty lidi a takový ty tlustý čáry, kolikrát, kterou potřebují někdy udělat za tím svým osudem a za tím svým jako životem a aby jako začali znova s novou energií. Takže já to musím držet, tohleto. Já musím držet tu pozitivní linii toho, že prostě je potřeba těm lidem pomoct i třeba právě, nebo aspoň to vnímám jako svůj úkol v tom pořadu, pomoct jim i po té psychické stránce. Já jsem říkala, docela dost tady zmiňujeme slovo sen, jak se staví sen, že se ti splní
splnil sen, že vlastně moderování byl tvůj sen? Možná ani ne. Ale no, ani ne, vlastně no. Ale to já jsem jako nikdy neměla moc takový jako sny pracovní. Jakože sny, víš, já nejsem takový ten typ, že bych jako, já bych jednou chtěla. Já jsem vždycky, člověče, vždycky jsem poslouchala ten život, vnímala ho, co mi kde jako odvírá za dveře a co mi kde nabízí a jako v tu chvíli, co jsem, jsem cítila, že by mi jako mohlo dělat radost, tak do toho jsem se jako pouštěla. A já jsem měla takový jediný sen, taky to mám vlastně úplně stejně jako ty, a to byl rozhovor s Jaromírem Jágrem 50. No. Takhle. Aspoň. On ho nedal nikomu jinému, jenom tobě. Takže ještě k tomu, že jsi krásná, šikovná a všechno ostatní, tak si nám všem ostatním vzala tuto možnost. A tak jsem se chtěla zeptat, jestli to tak bude jako pořád. Takhle, Adelko, překvapuje tě to? No pořád jo. Říkala jsem si, dobrá, tak 50 nám, ale jestli takhle míníš vlastně s ním vždycky sedět jenom ty, tak jsme my ostatní úplně ztraceni. Takhle, jako já si myslím, že můžete být teď všichni v klidu, že první příležitost zase nastane, až mu bude 60. Jestli teda bude mít čas, jestli zrovna nebude hrát. Dobře, ale no, i to je možný. Ale i tak se rozhodne určitě zase pro tebe, co to jako znamená. Je to prostě tak, že jste zůstali kamarády, což je teda skvělý, ale když to člověk veme v takovém, asi by to chtělo nějakou radu pro ženy, nebo obecně pro vztahy jako takové, je možné tedy zůstat vlastně kamarády hned, nebo se to až po letech jako urovnalo? Já myslím, že hned to nikdy nejde. Aspoň teda vždycky, když je tam jako velký nějaký citový pouto, tak to je vždy, jako nejde hned, nebo moc lidí neznám takových, jo. Myslím si, že ten čas vždycky pomůže a taky strašně záleží na tom, jakou cestu ujdou ty lidi během toho času. Jo, protože každý se vyvíjí nějakým způsobem jinak, někdo třeba nějakou tou cestou té sebereflexe a toho vlastního vnitřního vývoje jde jako rychlejc, anebo najednou přijde a začne opravdu jako, jo, tak tam hrozně na tomhle záleží potom, jaký vztah ve finále ty lidi jako mají. No, tak třeba u mě, musím říct, že já jsem to třeba viděla na mých rodičích, kteří se jako rozvedli a vlastně leta spolu vlastně nekomunikovali a přivedlo je vlastně k sobě až moje děti. Vlastně, jo, ty vnoučata a pak byli schopní spolu prostě trávit třeba dovolenou všichni společně a tak. Já si myslím takhle, že čím rychleji to nastane, tím je to lepší, protože když jsem vlastně teď viděla, když můj tatínek odešel koncem roku, tak jsem vlastně najednou viděla, jak bylo fajn, že si s mojí mámou vlastně ty věci jako vyříkali. A že se to jako vyřídili. Že to stihli. Takže co se týká těch vztahů, doporučuji jako ty věci vyříkat a tak nějak vyklidnit co nejdřív. Ale ty samozřejmě žádný problém mít nebude, že ještě přes to všechno, co všechno kladného máš, tak máš krásný vztah 20 let. Zkrátka, co s tebou? Je to těžký. Ale přeju ti samozřejmě, aby došlo na to turné, dobře dopadla ve tváři, aby si to užila. Neznamená, že musíš samozřejmě vyhrát. Ano. Pozdravuj dcerky, manžela, měj se moc krásně a těšíme se na všechny tvé pořady. Adelko, děkuji moc, krásej zlato, děkuji moc. To byla Iva Kubelková v Blízkých setkáních. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.